Raindrops keep falling on my head. Just like the guy whose feet are too big for his bed. Nothing seems to fit those. Raindrops are falling on my head, they keep falling. Pro mě je to vždycky skládanka, že jo? Skládanka, takový Leporello. A důležitý nejdřív scénář, do toho pak nastoupí živí lidi a chvíli, na chvíli to obživne, že já začnu fungovat ještě jiný procesy. Jako pozorný divák to všechno může si tam vychutnat hodně. No. Asi před rokem vlastně jsme se dohodli na tom, že teda do toho půjdeme. S tím, že Vladimír mi řekl, že musí o 15 plus hubnout. Tak jsem jako začal cvičit, poslal mě za svým trenérem, ke kterému on chodí. Zároveň jsem se kvůli tomu musel naučit hrát na ukulele, protože původně v tom scénáři je, že ten Mára je jako hudební producent, ale zároveň prostě hraje na kytaru a já jsem říkal, jako co kdyby hrál na to ukulele, tak jsem se pokusil, jako, že jestli toho hodím, řekl jasně, ať hraje na ukulele. A takže jsme s Xavierem Baumaxou jako spolu zkoušeli nějaké věci a hrajou tam nějakou písničku. A takže ta příprava byla taková, jako dá se říct, vlastně na tenhle ten film jako roční. I když jsem během toho dělal ještě jiné věci, věděl jsem někde tam vzadu, že budu točit tohle a soustředil jsem se na to víceméně rok. A teď už jsem v tom tak, že vlastně budu muset zase nějaký čas potřebovat, abych se dostal zpátky do svého reálného osobního života.